Dneska si zkusíme dýchací techniku se zádržemi po nádechu a výdechu. Pohodlně si sedněte. Můžete si vložit deku nebo ploček pod sedací kosti. Hlava, krk a záda jsou v jedné linii. Cítíme délku v páteři od sedacích kostí až po temeno hlavy. Uvolněte svaly v obličeji, ramena, oči, lopatky lehce k sobě. Začneme s pár uvolněnými nádechy a výdechy pro sklidnění dechu. Nádechy a výdechy proudí nosem, ústa jsou uzavřena. Představte si, že před vámi je čtverec. Každá strana reprezentuje 4 doby. Nádech na 4, zádrž na 4, výdech na 4, zádrž na 4. Ještě jednou. Nádech na 4, zádrž na 4, výdech na 4 a zádrž na 4. Pojďme si to zkusit dohromady. Nádech 2, 3, 4, zádrž 2, 3, 4, výdech 2, 3, 4, zádrž 2, 3, 4, nádech 2, 3, 4, zádrž 2, 3, 4, výdech 2, 3, 4, zádrž 2, 3, 4, nádech 2, 3, 4, zádrž 2, 3, 4, výdech 2, 3, 4, zádrž 2, 3, 4. Můžete pokračovat ve svém vlastním rytmu. Počítání do naši pozornost stáhne na tuto aktivitu a tím naše mysl neodplouvá nikam jinam. Rytmus dob je na vás. Můžete experimentovat s hlubšími nádechy, delšími zádržemi a výdechy. Pro začátek je dobré zařadit do dýchacího repertoáru zádrže tak dlouhé jako nádech a výdech. Tento dech uklidňuje nervovou soustavu, pomáhá se nám sklidnit a rychleji usnout.